Ahoj děti, jsme na straně nadepsané U, prázdný kruh a pustíme se do prvního cvičení. Jaké je zde zadání? Ano, jednoduché, opakuj. Tak se pustíme do opakování básničky, která patří k písmenu U. Jste připraveni? Výborně, tak jdeme na to. Předříkávám. Ruda sedí u potoka. Má parádní udici. Na ní chytí do Úhoře i Bělici. Výborně. Tak perfektně jste po mně opakovali básničku U. A když je to básnička k písmenu U, tak písmenko U budeme vyhledávat. Čekám na vaše stop, kdy objevíte písmeno U. Tak jdeme na to. Ruda, ano, děkuji, hned na začátku. Ne na začátku, ale uprostřed slova ruda. Sedí u potoka, ano, další stop. U potoka, u, tady. Hmm. Druhý řádek. Má parádní udici. Já jedu trošku pomalej, bych něco nepřehlédl. Taky se mně to už stalo. Udici, hmm. děkuji třetí řádek. Na ní chytí. Do zajista. Tady opravdu nic není. Ještě jedno na ní chytí. Není. Hm? Čtvrtý řádek. Úhoře. Jo. A tady máme u s čárkou, čili dlouhé. Takže my máme nejenom krátké u, ale tady byla úhoře, takže i u s čárkou a dáme to do kroužku, si myslím, že hledáme jenom krátká u, ale potrhnu to. Protože to také je u sice dlouhé i bělici. Tak víc toho tady není, ale já vám musím ještě něco říct. Dlouhé u není jenom s čárkou, ale je i s kroužkem. Takže krátké u. Čteme jasně. U. A dlouhé U je úplně jedno, jestli tam je s čárkou nebo s kroužkem. Obě dvě čteme stejným způsobem. U. Zkuste to. Výborně. Jak s čárkou, tak s kroužkem. Dobře. Hledali jsme U. Našli jsme pouze tři krátká a jedno dlouhé. Takže ještě jednou básnička. Opakujte po mně. Ruda sedí u potoka. Má parádní udici. Na ní chytí do zajista úhoře i bělici. Výborně, tak zapamatovali. Jste si básničku? Tak to zkusíme. Pojďme společně. Jdeme na to. Ruda sedí u potoka. Má parádní udici. Na ní chytí do zajista úhoře i bělici. Výborně, jde vám to. Takže nyní si prosím přerušte video, zkuste básničku říct samostatně a potom se vraťte, ještě si to zkontrolujeme. Tak, držím vám palce. Výborně, perfektně vám to šlo. Takže ještě pro kontrolu, ještě jednou a klidně společně. Ruda sedí u potoka má parádní udici. Na ní chytí do zajista, úhoře i bělici. Skvělá práce. Umíte básničku k písmenu U.